pracovat s tělem a se svými pocity a přijímat i ty negativní pocity, to je naprosto zásadní, jak se dostat z apatie. Ahoj, já vás vítám na kanále Z nejhoršího vevnitř a v dnešním videu bych se chtěl věnovat apatii. Apatie, to je součástí série, kterou dělám na úrovně vědomí a apatii začínám, protože apatie je patrně ta nejnižší úroveň. David Hawkins to kvantifikoval 50, je to úroveň vědomí 50 a níže potom už je jenom stud a vina. A já na tomhle kanále jsem vždycky hodně mluvil o toxických vztazích, o narcistech, kodependentech a myslím si, že tahle úroveň vědomí je s tím velmi úzce spjata. A narcista je člověk, který má hluboký stud a je tam často nějaká vnitřní sebenenávist. A takže to jsou lidi, kteří jsou na těchto nižších úrovních vědomí a to hlavně v oblasti vztahů, v jiných oblastech a tak to nízko být nemusí, ale v oblastech vztahu jsou někde tady a je tam ten stud, je tam vlastně to, co je pro apatii typické a to je úplné odpojení od emocí, a to ta narcistická osoba udělala v tom nízkém věku, kdy si vytvořila to falešné ego a úplně se odpojila jak od pozitivních, tak od negativních emocí. Ale stejně tak lidé, kteří žijí s narcisty, kodependenti ve většině případů nebo nějací empati, tak pokud jsou v delším vztahu, tak nevyhnutelně se musí odpojovat sami od sebe, disociovat, aby to takzvaně dali. A přesně to odpojení sám od sebe, od těch svých emocí. Emoce já vnímám jako něco, co nás vede. Je to nějaký jako guidance naší, řekněme, duše. A my, když se od toho odpojíme, tak se odpojíme sami od sebe. A to tito lidé prakticky musí dělat, aby mohli zůstat v těchto vztazích. A takže se také v té vztahové oblasti pohybují někde v těchto levelech okolo 50. A já říkám v této oblasti, protože ty úrovně vědomí se můžou lišit, třeba v pracovní oblasti ta osoba se pohybuje někde výše, ale v těch vztazích, pokud jsou to opravdu ty velice toxické, tak bych řekl, že to je někde na té úrovni apatie, studu, provinění, a tak dále. A samozřejmě, jelikož je tam více oblastí, tak potom ta celková úroveň vědomí je nějaký vážený průměr. A abych se ještě vrátil k té apatii. Apatie to je, že my se vzdáme, že my už toho máme dost. Často je to, že jsme často něčím zklamáni, frustrováni a řekneme si, že už to zklamání nechceme prožít, ty těžké emoce toho smutku a podobně a zkrátka rezignujeme, odpojíme se, vzdáme se. A paradoxně, co nám v této situaci může velice pomoci, je skočit o stupínek výše, což je úroveň smutku, úroveň lítosti, úroveň 75 a to je ta úroveň, kdy my brečíme, jsme smutní, ale my už jsme schopni přijímat ty negativní emoce. Apatický člověk ten nevnímá ani negativní, ani pozitivní. A my, když jsme smutní tak a vybrečíme se, tak i to je lepší, než být apatický, protože to je nějaké vnímání, nějaké přijetí negativních emocí. Takže a to je trošku taková rada, která může znít zvláštně, ale já říkám, že lidé, kteří jsou dlouhodobě v nějakých toxických vztazích, tak když ze začátku budou pocitovat lítost, že jim bylo ublíženo, opravdu budou smutní a bude tam i ta role oběti, tak já říkám, že ze začátku
je to lepší, než být apatický. A jak říkám, David Hawkins to popisuje, apatie 50, smutek 75. Je to o něco výše, a takže říkám, že vybrčet se z toho a vnímat se po nějakou dobu, jakože vám bylo ublíženo, jako ta oběť, je v pořádku. A myslím si, že by to tak mělo být. Ale zase je důležité v tom potom se nezaseknout a postupovat výše. Výše třeba i k nějakému vzteku. A vztek to už je, myslím, úroveň 150 a tam už je to o tom, že vy nelitujete sami sebe, ale naopak ta agrese, řekněme, nějaká ta energie není jakoby směrem k vám dovnitř, ale je už směrem ven. Takže to je ten potom další stupínek. Obecně ten mindset apatických lidí se musí změnit. Musí se změnit na to, že ty negativní emoce tady mají svoje místo a jsou dobré. A já už jsem to říkal několikrát, ten vztek, tak ten nám nastavuje hranice. A je to jasné ne a zkrátka, že to vybudí nějakou energii v nás vůči druhým lidem. A i strach samozřejmě tady má své místo. A například my, když jdeme po nějaké skále, tak kdybychom se nějak jako zdravě nebáli, tak daleko snáze spadneme a vlastně se zabijeme, takže ten strach tady je na místě. Samozřejmě hodně lidí řeší, že mají ten takzvaný iracionální strach, že se bojí mluvit na veřejnosti, to je něco trochu jiného, ale jinak ten strach určitě je dobrý v jistých momentech. A já říkám, že z té apatie je důležité se dostávat postupně. Nedávat si nějaké velké cíle a velké kroky, ale prožívat taková ta malá vítězství, během dne se poplácat po ramenu a říct, jo, to jsem udělal dobře. A může to být maličkost, může to být, že vstanu z postele, vyčistím si zuby, připravím si snídani. Ono totiž pro nějaké lidi to může být opravdu jako velká věc pro lidi, kteří jsou například dlouhodobě drogově závislí a tak podobně, tak i tyto věci jsou velká vítězství, když to tak řeknu. A rozhodně důležité jít po těch malých kručcích, než si dát obrovský cíl a potom být paralyzovaný a znovu se vrátit do toho mindsetu. To nemá cenu, vidíš, prostě a být beznadějný, být apatický. Takže to bych určitě doporučil. Další věc, co bych doporučil lidem, kteří jsou apatičtí, je začít více vnímat svoje tělo. Typický příklad, velmi jednoduchý, je ranní studená sprcha. Vy když si dáte studenou sprchu, tak zkrátka něco budete cítit. A když to budete schopni přijmout, ty pocity, a nebudete v nějaké rezistenci, tak už se dostáváte z té apatie. A to samozřejmě nemusí být jenom studená sprcha, může to být i nějaké cvičení, i yoga. Myslím si, že tam je také celkem v nějakých těch pokročilých asánách, tak si myslím, že člověk je ve větším spojení s tělem a když opravdu bude prociťovat, co se děje v těle, je to nějaká cesta z apatie. Takže to jsem chtěl zmínit, že si myslím, že pracovat s tělem a se svými pocity a přijímat i ty negativní pocity, to je naprosto zásadní, jak se dostat z apatie. A závěrem jsem ještě chtěl říct, že já vnímám apatii jako věc, která v dnešním světě je velmi frekventovaná a je to dáno i hodně těmi vnějšími událostmi, že tady byla pandemie, válka, je toho pro mnoho lidí opravdu dost a takže mnoho lidí se opravdu odpojí a jsou v tom zombie módu, jak tomu já říkám, že oni tady sice jsou, ale nejsou a myslím si, že to je velká škoda, a že tady ten svět by se měl opravdu prožívat i s tím dobrým, i s tím špatným a je to určitě lepší, než se úplně vypnout a odpojit a být tady nějaká ta
chodící mrtvola. A myslím si, že právě lidé, kteří po delší době vykročí z těch toxických vztahů, tak si myslím, že dělají velký krok k tomu, aby už nebyli těmi mrtvolami a aby byli živou bytostí, která to tady prožívá a která si tady užívá jak to dobré, tak to špatné. A to bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Já budu pokračovat dále po těch úrovních vědomí. Myslím si, že ten koncept je opravdu skvělý a může hodně lidem pomoci. A mějte hezký den. Ahoj.